Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 17. Před prvním cvičením vidím rámeček, trochu to zmenšíme, je o násobení číslem 1. Podíváme se na ty příklady. 0 x 1 rovná se 0, 1 x 1 rovná se 1, 2 x 1 rovná se 2. Prostě když násobím číslem 1, tak to první číslo kterým násobím, se vůbec nemění. 3x1 rovná se 3, 4x1 rovná se 4, no takhle je to stejné. 10x1 rovná se 10, rozumíte? Já si myslím, že ano. Tak to bychom měli úvodní rámeček a teď se podíváme do prvního cvičení a tohle si myslím, že také zvládnete velice jednoduše a samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte úlohu samostatně a za chvíli se podíváme na řešení samostatně. Tak, děkuji. Podíváme se na to řešení. Teď ho naopak zvětším. Tak, co jste udělali nejdříve? Nejdříve jste si přečetli zadání pro jistotu, ještě společně uděláme jednou. Podle zadání vybarvy tolik korun, kolik děti měly. Příklady zapiš jako sčítání a násobení. Který zápis je pro tebe rychlejší a jednodušší? Zbývající příklady vyřeš do sešitu. Tady je zadání slovní úlohy, pro jistotu také ještě přečtu. Dáša měla třikrát jednu korunu, David měl šestkrát jednu korunu, Jitka měla sedmkrát jednu korunu, Filip měl čtyřikrát jednu korunu, Věra měla Jednou krát jednu korunu, Lukáš měl dvakrát jednu korunu, Nadia měla pětkrát jednu korunu, Kuba měl desetkrát jednu korunu, Dita měla devětkrát jednu korunu a Pavel měl osmkrát jednu korunu. Tak jak jste postupovali dál? Tak ten dříve Kuba. Našli jste si Kubu, informaci o tom, kolik měl peněz, 10 x 1 korunu, vymalovali jste 10 korun, napsali jste za sebou příklad na sčítání, sečetli jste 10 x 1, jedničku, to je dlouhý řádek, no a potom jste to zjednodušili na 10 x 1 rovná se 10. Máte? Výborně. No už tady koukám, že mít příklad na sčítání nebo na násobení je rozdíl. Tak, dál. Dita. Informace je tady. 9x9 vymalovaných. Příklad na sčítání. 9x1 rovná se 9. Co dál? Pavel. Pavel, ten je tady. 8x1 korunu. 8 korun. 8x přičtená jedna jednička. 8x1 rovná se 8. Dále tady máme koho pak. Jitku, kde pak jí mám hledat? Tady, děkuji za pomoc. 7x1 koruna, 7x1 rovná se 7. Tak potom tady máme Davida. Tak, Davida, a já už jsem ho hledal. Kde je? Tady. 6x1 koruna, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, je to dobře, taky 6x1 6 x rovná se 6. No a ještě tady máme Naďu, kde pak je Naďa? Tady. 5 x 1 koruna, 5 x 1 rovná se 5, takže Naďa má 5 korun. No a kdo pak nám tady všechno ještě zbyl? Dáša, Filip, Věra a Lukáš. A to jste udělali, nebo se na to chystáte, do sešitu. A je to tak? Takže třeba Dášu, to byste mohli udělat tímhle tím způsobem. Třikrát jedna koruna, jednou, dvakrát, třikrát. Příklad na sčítání. Příklad na násobení. Rovná se 3. Výborně. Je to tak? Fajn. Takže to máme za sebou. První cvičení.